Závodu té republiky, pět nejlepších žen a pět let nejlepších mužů, abych to upřesnil. Tam už se vás ujmou patroni této akce, Šárka Záhorská, Ondřej Bank. Už se dostanete do toho profesionálního týmu. Pořadatelé vám už tady garantují ten plný servis, to znamená včetně ubytování ve Špindlu, včetně právě těch profi trenérů, včetně těch profi servismenů a toho vybavení hlavně. Ten mistrák potom zajedete tady ve Špindlu 25. a 26. března. Ale pojďme zatím k dnešnímu základnímu kolu tohoto seriálu. Dnes se jdeme obří slalom.